Takže Marcela mi ve středu napsala, že musí mít nějaký projev. Na to já jsem jí řekla, že doba projevů je dávno za námi, ale ona říkala, že vás přece musím teda pozdravit. Takže já vás všichni vítám. Děkuji, že jste všichni přišli. Za 3 dny. Chtěla by, no. Já jsem to zvala, teda v mysli jsem ho zvala. A chtěla bych poděkovat Marceli a samozřejmě Nitce a Pavlovi, kteří vždycky všechny srazy organizovali, kteří vždycky zvali na to, aby jsme se setkávali. No, jelikož v pondělí bylo Marceli, tak bych dodatečně jí chtěla vzát. Kýpni to! Marcelo, ty jsi z toho telefonování zblázky. Ne, muština. Jo, jo. Takže Marci dodatečně všechno nejlepší k svátku. Jo, a děkujeme ještě všem, co se podíleli na tom organizování. A aby jsme se dále tak setkávali. Mladí, krásní, usmívaví. Takže teďka bych zapomněla. Takže na to, že jsme se setkali všichni a věřím, že se dobře pobavíme. Tak a všem ostatním na dvojí moci stavu. No, je to moc zvláštěvý, že? Vždycky já si ještě můžu říct, jako pán spod dělá, já jsem taky podívala tam celé. A jsme se dostali, my jsme se domluvili, že to mám celé třeba, když ho je desperation make me blind. Baby, I miss you, 'cause I left the good times way behind. Baby, I miss you, wanna be with you. Baby, I miss you, when the memories creep into my mind. Baby, I miss you, tears of desperation make me blind.